Peníze nemám a život nedám. My jsme strašně loupežníci. Čupty, čupty. Námi není žádný špat. Se mnou taky ne. Tak hýbaj z cesty, ať nemusím. Ale děti, kazil jsi nám všetku legraci. My nejsme žádní loupežníci. My to jen dobýváme pařezí. No. Proč pak jsi nebál? Protože to neumím. Nepovídej. Kdybychom byli opravdický loupežníci, tak by se rozklepal jako strašák ve větru. Nerozklepal, věřte mi to. Já se nebojím ničeho. Vůbec ničeho? Vůbec ničeho. A nikoho? Nikoho. Vůbec nikoho? Vůbec nikoho. No vážně. Proto jdu do světa. Všechno umím. Orat, bláčet, cít, pařezi dobývat, s koňmi jezdit. Zkrátka všechno, co má chlap umět. Jenom bát se neumí. Tak jsem dal mámě s Bohem. A chodím po světě, abych se to naučil. Pořád ses to ještě nenaučil? Nenaučil. A byl jsi v Černém lese? Tam je přece opravdický loupežník. Už není. Chytil jsem ho a dali ho za mříže. A šel jsi v noci kolem rybníka, kde jsou hastrvaní? Šel. A přes močál, kde tančují světýlka? Šel. V rozbořeném klášteře jsi byl? Tam, kde straší o půlnoci bezhlavej mnich? Už nestraší. Já ho z toho zakletí vysvobodil. Ty dovedeš zahánět zlý duchy? Inu, když se jich člověk nebojí, tak je obyčejně zažene. Jú. Vy snad víte o místě, kde straší? Mhm. A kde to je? V údolí. Ve Mlejně. Ve Mlejně. A naučil bych se tam bát? Když ne tam, tak už nikdy. Nic jsme tu nenechali, Darunko? Nic, tatínku. Tak jedem. Hej, počkejte! Počkejte chvilku! Pozdrav pánbu ve spole. Pozdrav pánbu sousedí. Pozdrav pánbu tak, sousedé. A mináři, ten chasník by tu chtěl dnes přenocovat. No. Tady ve Mlíně, co pak neví, co se tu děje? Ví, říkali jsme mu, že tu straší, ale to se mu právě hodí. To říká, že dovede strašidla zahánět. Třeba ty zdejší taky zažene. Odkud pak jsi, hrdina? Tam se odkud jsi. Daleka, z Lhoty. Jmenuji se Franta a neumím se bát. A to tě mrzí? Člověk má u mě přece. Jinu to má. A jestli si myslíš, že k tomu patří taky strach, když se bát naučíš, za to ti ručím. My nejsme lec jaké bábírky. Tady jsme se to naučili. Koupili jsme ten mlejn ani ne před měsícem a vidíte, už se stěhuje. Daleko? Zatím jen kousek za les, než si najdeme něco nového. Nic nehledejte. Vrátíte se sem. Tady se nedá žít. Čeleď se nám rozutekla, jen tihle dva to s námi vydrželi. Celé noci tu oka nezamhouříme. A ráno co ráno, abychom uklízeli rozházenou mlínici. Tak mlínici je to nejhorší? Tak to si ustalo právě tam. Pro pána to ne. Verunka má pravdu. Do mlínice radši nechoď. Abychom tě neměli na svědomí. Žádné strachy, pane oče. Ráno se sem vrátí. Když nedáš jinak, pánbu s tebou. Dobrou noc. Dobrou noc. Opatruj vás, pánbu, bráteče.
tu jste vy. Co tu děláte? Chci vás varovat, pane Franto. Prosím vás, nezůstávejte tam. Jděte pryč. A to jste šla teď v noci až sem. Jenom kvůli mě. Když vy nevíte, co se tam děje. No, teď se tu neděje nic. Teď ne, ale pak po půlnoci. Pane Franto, nezůstávejte tam. A to vám na mě tolik záleží. Mně záleží na každém dobrém člověku. Jak pak můžete vědět, jestli já jsem dobrý člověk? Oje, to se pozná. Pane Franto, víte, že tam nezůstanete. Ale já musím. Nemusíte. Musím, vám je hej. Vy se umíte bát, ale já to neumím. Tak si aspoň vemte tohle. Co je to? Škapulír. To mi dala moje babička, je v tom 7 rok, vidí, co člověka ochraňuje, když je s ním zle. Ať se vám nic nestane. Verunko. Musím, abych byla před půlnocí za lesem. Tak. Já se hledám. Nech to už toho rámu sen, jo?
nebojte, ty hile, nebojte, možná bojte. Ujza, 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 nech to! Abyste zmizeli. Vraťte se. Hned se vraťte. Vidíš, že se nás bude bát. Jo. Dneska nebestraší. Jo. A co kdybychom se dělali ještě průhlednější? Průhlednější. Pak si nás teprve nevšimne. Oči. Bez toho se nás nebá jenom proto, že je dneska krznát moc vidět. No tak se nerozčiluj. Víš, že ti to škodí. A co kdybychom šli tak, jak jsme? Chceš? Nechci. Slyšíte? Tohle není žádná legrace. No vidíte to. Kdyby s vámi byla rozumná řeč? Co je to? Tam zase. Au! Pusť to peří. Pusť to peří. Hned to peří pust. Nejdřív si promluvíme. Cyrile, co jsi mi to udělal? To je rána. Kde jsi? Pojď se. Ha, ha, ha.
Tak, ty se asi bát nebudeš. Když vy jste takový packové. Dělali jsme poctivě, co jsme mohli. To toho umíte málo. No jo, ještě včera to stačilo. A jak? A ty jsi první, kdo ne a ne prásknout do bot. Tebe nám byl taky čert dlužen. Nech toho, nech toho! Tebe se tak zrovna lekne. Já vím. Co chce? Hlavu. Hlavu? Totiž ne, vlastně to peří. A ta? Prosím tě, vrať mu to peří. Vážně. Přece nemůže takhle chodit. A proč pak ne? Já už viděl strašidel bez hlavy. Ale on na to není zvyklý. No. Ale jenom na chvilku. Tohle je zatím nejlepší. Člověče, měj rozum, vrať mi hlavu. A co za to? Co budeš chtít? Všechno, co... Vrať mu hlavu a dostaneš peníze. Vy máte peníze? Spoustu. A kde jste je sebrali? My... Ale pravdu. My jsme si je nalakotili, když jsme tady bratr a já byli mlynáři v tomhle mlýně. Aha, vy jste šidili lidi. To proto tu za trest musíte takhle strašit, co? A to si troufáte mi nabídnout nakradené peníze? Ale vždyť je můžeš rozdat chudáku. No to máš pravdu. Tak pojď, já ti ukážu, kde jsou. Neboj se, Cyrile, já tě povedu. Počka, pomalu. No. Pozor, schody. A? Počkej, Cyrile, já ti pomůžu. Schod, schod, schod. No, je, pozor! Cyrile! Cyrile, kam to koukáš? Počkej, Cyrile, už ještě na pomoc. Pojď se, pojď se, Cyrile, to jsem já. To jsem já, můj bratr. Bonifa, jedi pozor, ať si nezlomíš ještě nohu. Tak, tady si stoupni. Thank you.
Dost. Tak. A teď mi vrať mou hlavu. Až to neseš nahoru. Co to děláš? No co pak nevidíš? No schod, schod, schod. Tak, a tady je plošinka, pojď rovně, no. Tak, malu, Cyrile. No pozor, schod, no ty jsi taky, Cyrile, ty jsi taky nešikam, dej to pryč a pojď. Schod, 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 no vidíš, schod, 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 schod. Otevřít. Napřed mi slíbíte, že tenhle mlýn necháte na pokoji. Pro dnešek už je stejně pozdě. Nejde jen o dnešek. Musíte zmizet na dobro. Pro vždycky. To by se nám taky líbilo, ale to přece nemůžeme. Protože ne. No my tady prostě musíme strašit. Pořád, na věky. Hlouposti. Musí být přeci něco, co vás může vysvobodit. No to ví, že je. Ale toho my se nedočkáme. Podívej se. Nás může vysvobodit jenom takový člověk, jako jsi ty. Víš, když se nás nebude bát... No vždy? No počkej, počkej. Když se nás nebude bát a bude mít u sebe sedmero kvítí, co ochraňuje v nebezpečí. Jaha! No, vidíš, sám se tomu směješ, já vím. Já vím, že je to nesmysl, taková podmínka. Kouzlo proti nebezpečí nosí jenom ten, co se bojí. A kdo se nebojí, tento kouzlo u sebe nemá. Jak dlouho už tu strašíte? No já nevím. Asi 100 let. No to už máte za sebou dost velký trest. Ať už jste řešili sebe víc. Tady je 7 rok vítí. Co s ním mám udělat? Dej nám k němu přivoně. Potřebuje k tomu hlavu. Říkal, zavčas utekl a dobře udělal. Táto, podívej se. Je to od něho. Píše, že ve mlýně je za sklid a nahoře v mlýnici, že najdeme truhlu s penězi a ty peníze, že máme rozdat chudáku. Thank you.
samou duši všechno v pořádku. A tohle, pane na nebi, byl to chlapík, to se nedá upřít. Rád bych věděl, proč tu na nás nepočkal. Dal bych mu, co by chtěl. Baba, dal bych mu, co by chtěl. Koukej, to je ten, co se nebojí. Tak co, Hasníku? Dobrý krom. Vyspal jsi ve mlýni? Vyspal. No a? Strašidla jsou fuč. Mlýn zas může vesele klapat. To měl mlýnář radost, co? Snad. Jak to snad? Co pak jsi s ním nemluvil? Ne, šel jsem pryč, jak se ozvali první ptáci. Mohl jsi jít k němu do služby? Ba ne. Já musím dál do světa. Ještě jsem se nenaučil bát. Já bych se vsadil, že tam zůstaneš. Když jsem viděl, jak se koukáš na to děvče, tak... No, líbila se mi. Moc. A proč tam na ní nepočkal, aby si to řekl? To jsem nemohl. Kdepak, to jsem nemohl. Proč pak? Protože jsem se bál, že by se zlobila. Ale lidi, jak ty se zbál? Hrozně jsem se bál, že by se mi vysmála. Bál jsem se, že by se mi vysmála. Bál jsem se. Já se bál. Poslechněte, já se bál. Tak já jsem se to přece jenom naučil. No vidí, tak už nikam nemusíš. Sever se a hajdu zpátky do mlejna. Kveruce. Kde pát? Já mám teď vážně strach. To by bylo pěkný. Když se naučil bát, tak se musíš naučit ten strach přemáhat. Neříkal jsi sám, že člověk má umět všecko? Tak na co čekáš? Držte mi palce! Já se nejdřív nebál a teď se bojím. Totiž ne, já se bál a teď už se nebojím. Tak jsem se vrátil. Chci se vás zeptat,